to ne! Miluju souboje. Společnost přátel soubojů. Žádáte-li satisfakci, zatrubte. Zdá se, že tě zachránil vánoční stromeček. Víš, vždycky jsem ti chtěl říct, jak moc tě mám... Chce tady pokračovat, vhoďte 10 centů. Nemůžeme se vrátit domů. Kde budeme bydlet? Podíváme se, co ta stará mašina dovede. Ach, ty moje ubohá ovečko. Ale, podívej se na toho městskýho elegána v tom německém bouráku. Už je to měsíc, proč ještě nic nevyrostlo? Pomalu, opatrně, v klidu. Je na čase matku přírodu popostrčit. No máš, viděla jsi někdy tak světelkující pole?